Ahoj, tady Illy a hrajeme Shadowlands. Tak co jsme zjistili zajímavého? Nebo takhle, co mi řekne, když se ho zeptám takhle? Jo, dobře. To není to, co jsem chtěl slyšet. No jo. Já vím. This is why it is almost impossible to resist. Uvidíme. Desert Overlord, chcem tam. Tam jsem byl před chvilkou. We may find a way to thwart it. No dobře, no, tak tam poletíme znova. Talia and I will join you. Be prepared, champion. That region is entrenched with powerful moss swarm. Tak, jo. Asi tudy to bude nejrychlejší, no. Tak, jo, opět vstupuju do této zóny. Tady už jsem... Takzvaná tady jsem přímo nebyl, no, ale já jako na sandboxu jsem tady byl, to už jsem viděl. Tady je Uldum, no, v podstatě. Uldum a pavouci zároveň. Tak, krásné místo. Zabijíme a sbíráme jazyky. Krása. Změna mapa, ne? Jo, a já vlastně mám tady tohleto. Krása, to se asi bude hodit. To se bude hodit hlavně tady proti těmhle tepům, no, ještě vidím. To, to zkusíme skválně. No já pořád. Sice je elitní, ale... Jednoduché je zabít. Hlavně, když tady mám kamarády po boku. Podle mě stejně tady všichni tyhle ty lžou. Všichni se tváří jako, že to ovlivňuje celý vesmír, ale podle mě to ovlivňuje tak jenom Shadowlands. Oni se myslejí, že Shadowlands je vesmír. To by bylo docela rozumné vysvětlení. Už je pak už bývá. This phrase really doesn't make any sense, does it? Well, just looking at it makes my head spin. No jo. That feeling in your mind is the quality that makes domination less effective. To je bez randa. Já jsem to chtěl říct. To se mi úplně nevyplatilo. Ale tak jako, co sakra dělají moji spojenci? Najednou všechno v pohodě a najednou boom. Já jsem chtěl říct, že to by všechno dávalo smysl mnohem víc, kdyby všichni ty tady byly třeba ty, jakoby, ty první a tak. Tak kdyby tady netvořili celý vesmír, ale jenom to Shadowlands. A všichni by si mysleli, že se to týká jenom Shadowlands, protože by prostě neznali žádný jiný místo. Akorát, že ten fakt, že tady je třeba na Terezej mnoho. Já nevím úplně jako, jak proti ní mám bojovat. Tak zautočí na tyhle ty a na co objeví další. Aha. Já jsem stál v tomhle stům, to je ten problém. Nevšiml jsem si toho, no. A všichni zautočili tím jedním směrem, no, takže proto... Proto ne. Mě se léčí. Co můžete léčit? Nebude se oživovat. Máme dalšího. Kytička tady. Budu dávat pozor, abych tady tohle to nestal. Ani v tomhle tom jsem nemusel stát, ale... Dobrý.
To jde rychle. Co pak to tady máme? Vypadá to úplně, vypadá to jinak, podobně, ale tam úplně totéž. Žádné překvapení. Co ještě tady mám dělat? Taky bych nemusel jenom zabíjet, zvláště když tady mám nějaký dveře prozkoumávat. Třebujeme zmenšit oba. Tohle to potřebujeme. Klíče z nich. Kolikže jich potřebuji? 5, že? Kousíček a tohle to budu mít do toho. Jo, tady byla ta druhá. Jak to, že jich mám jenom... Jo, jenom to... Jenom 4 mám, já jsem myslel, že už jich mám 5. Nevadí. Hate trash. I hate trash too. Teď si můžu dát dohromady klíček. Tak a teď můžu otevřít konečně tady tuhle tu věc. Co je to otevřeno, to na mě zařve. Nebo za chvílí normálně, to byla Pandořina skřínka. Special opener. No, absolutně nemám ponětí, co to dělám všechno tohleto, ale... Dobrý den. Nám pomůžeš nebo co? Ne, nepomůžu. Nemůžu na tohle? Nemůžu. Tady se něče sení nebude. Geomental. Výborně. No zabili a najednou se zasypalo. A další fráze. To je na koho? Sir Crestfall of Kul Tiras. He was always there for me growing up. Someone I could look up to. In the flesh. In the flesh. Or rather in the hazard suit. Colossus. Tak, se nevšimejte. When you were there, alone in Ice Crown, did you ever think of Mother and me? No. Tak. Je potřeba se vrátit, no. Až budeme moct. Je to zvláštní tady tohoto místo, já se tím zamyslím. Připadám si, jako kdybych tady čelil armádám krále Lichu. Zároveň byl v Uldumu. A ještě jsou tady všude roboti. To je fakt zvláštní kombinace. Architekt rezerv, tady jsou nějaký rezervy. Tak schválně. Nevidím. Ne, to jsou tady uvnitř. A tam nemůžu, protože to je zamčený, protože to je zase zamčený nějaké. Tak, to teď řešit nebudu, no.
Tarachnid. To je co jako? Co mezi Arachnidem a Tarou? Prostě. Já ten pavouk bez tak můžu úplně za všechno, co se tady je. Tarachnid je tam. No. To je zajímavé, že takovéhle modrý předměty z nich padají. To mě nepřijde, že by byl až tak jako zajímavý a epický. Ani tak vzácný, no. Padá skoro ze všeho. Tak, jsem se vrátil. O, výborně. Opět tři předměty a všechny jsou na tom úplně stejně. A tenhle ten je nejdražší. No, dobře. We are to meet in Bastion for a memory ritual. We will need to bring the remaining shards of the helm as well. Jdeme do Bastionu, okay. I can bear them to Bastion, father. Tak to jsem zvědav. Memory ritual. Jo, jasně, oni... Jo, to dává smysl. Dobře, tak jo. Tak se přesuneme rychle tam. Tak, já tak jsem opět dorazil do Bastionu. Se říkám, že jsem tady neměl nějaký z těch hardstone, co tady mám. A hádám, že asi ne. Ne, no, první zóna, kam jsem se podíval. Jsem přišel do Shadowlands. Teda první ne, první byl chytán, no, ale tady tahle ta byla. Ha, to už je docela dávná doba. No, je to tak aspoň přijde. Jsem poprvé kráčel. Tady potom vestibulu. Jako je to zajímavé místo, ale i tak, no, mnohem radši bych viděl divy na místě, které by se dalo považovat za součástí normálního světa, a ne posmrtného světa. Protože prostě tohleto všechno vlastně pro mě jako pro smrtelníka nemá žádný význam. Nemůžu se tady třeba postavit dům, nebo založit rodinu a tak. Nevím, zase to zbytečně špatnou cestou. Jo. Nevím, proč jsem vlastně to jsem nějak zapomněl. Nějaký rituál se tady má udělat. S něčím. Doufám, že tam pak bude nějaký portál zase zpátky. Tak. Ah, Kleja, výborně. This is a perilous undertaking, Kyrian. Domination magic is not easy to overcome. No jo. To zajímavé, že na celá nás je lepka. Celá nás je lepka. Určitě tak. Well met. It must be done. We all have our burden. I am willing to bear any suffering, so long as it will help. Jsem zvědav, co se teď stane. Nejsou zase úplně to slabý, tyhle. A nebo jsem si vzal špatný předmět. Jsem si předtím trošku upravoval inventář. Doufám, že nemám nic. To vypadá hodně hezky ten. No, nechci outfit. Jo, aha, to všechno. Co jsme zjistili? Nic. No to je dobře, že ne, že by neměl zapomenout, co jsem dostal. Proto tady nejsme. Let me go next. Ano, všichni tady projdou. No, pak proto to děláme, no. Ano, tam. To není úplně
To je fakt hodně. To je opravdu hodně tohleto. A chodí další a další. They don't stop coming, they don't stop coming. Anduin, we cannot put him through this again. Tak Sylvanus. I see your struggle, young lion. Tak jo. Allow me to offer perspective. Ne, no. To Sylvanus taky dělal několik datadisku. Je mi ne. Tak to pak nám ukáže. I don't remember the exact moment I wrested control. Jistě. To je model Arthase z Lich Kingu. I do remember the rush of freedom. The clarity of purpose. When I loosed my arrow, I sought to become his judge and his executioner. I thought that if I could punish him for his crimes, I would be absolved of mine. Forgiven for the atrocities he forced me to commit against my own people. To víme, který byl moment. A ty smrtnožky. Kalfuzat přijde na pomoc, no. But there would be no justice that day for anyone. That is yet to come. Mhm. Jako hezký, no. Tak jo. Pomohlo to nějak? Dobře. I will try again. Dobrá, no víš, co chce. Teď ho to zabije, aby po Anduinovi. Tam toho jsem tady já. Možná, já jsem se trošku vyčerpal, ale nevyčerpal, pojď můžu dát tohleto. Co vlastně tady dělá? Nějaká elementální koruna, jo? Ale není mi k ničemu dál ta helma. Mám lepší. Takže zase Oribus. Pěkně. No to je hezký. Už jsem myslel, že to tam jako nějak nechají. Počkej, co mi řekne mluvat? Jo, generická věc. O, výborně, portál do Torghastu. Už jsem myslel, že to... se tam budu muset dostat nějak jinak. Tak, tady už jsem taky byl. Jo, tady byla ta cesta. Tady má... tady býval Primus. Schválně se sem občas ještě nezaskočí. Jo, je tady Primus. Je nějak hodně hráčů tady to tam. Reforged the Helm of Domination, ok. Jo. To jsem taky dělal. Co mám to dělat? Jo, mám to dát sem vlastně, co říkám. Jdem. It is to become something greater. An instrument of free will. Mhm. Určitě. Never again will a Lich King. Já jsem vlastně viděl něco takového, ne? To už taky nějak... ukazovalo, že bylo to Petero poprvé.
co z toho vzniklo, že to by bylo úplně příšerně ten výsledek. No, jo. To je prostě... to je prostě, to je úplně... Není úplně nic. Prostě, když už udělají takovouhle korunu, tak ať to aspoň vypadá epicky. Je to vypadá jako něco, co není úplně každá druhá koruna, kterou člověk najde. No. No. Co to dělám? Aha. Používám ji proto, abych se naučil. Ty hráči někam zmizeli. Jo, ještě troll. Všichni jsme tam. No. Všechno bylo zničeno, je to taková epická herma, ale ten tvar je trošku ještě zachován. Za to, že když podívá, tak je to pořád taková jakoby koruna, no. Tak jo. Focus your efforts on Zoval's defeat. Tak jo. We will finish this. Zedit Mortis je... Tak kam se teď máme vydat? The true battle lies ahead. Jo, jo, ty tady budu asi tam pořád jenom stát. Jsem doufal, že se třeba budu moct dostat nějak rychleji tam. No, je to zvláštní, no. Nevím, no. Těžko říct, jak se k tomu postavit, protože na jednu stranu... Třeba ten Torghast, ten otvor, to je jak ze Skyrimu, a to se mi líbí, no, proč by ne. Ale... Nevím, no. Proto to mohlo vypadat mnohem líp, ta koruna. Když už to byla koruna, tak nemusí být ten kus drátu zlatýho, nějak zakroucenýho, co je v tom tvaru. A do toho je zasazený nějaký diamant. Ani žádný efekty to nemá, mohly by na tím třeba lítat aspoň ty runy už, když už, jo, tak dále. No, to jsou úkoly. Ano, tak jdem, že asi. Tyhle ty úkoly jsem vlastně už předtím nějak se na ně vykašlal. Jo, určitě ne. Jsem to nějak zapomněl, jo, tudy se. Tudy se doufám chodí tam, kam chci. Ne, to vede někam jinam. Jo, nahoru musím, do Oribosu. Tady někde, ten děl tady ho mám. To jsem rád, že už jsem taky nemusím. No, to určitě. Kaltuza, to mě tak zajímá. No. Tak se ještě proletíme. Tady se pořád děje tohle, to už taky by to mohlo vypadat nějak líp. Člověk by čekal, že když už tady proběhlo tolik bitev, tak... Že už... Nevím, že už se ten nebe trošku změní. Pak se děje, to je pořád jedné lidí, no. Pořád tu hru někdo hraje a to je to jenom na Potter. Tam ho máme. Portála. Reality is doorstep. Ten zvuk, jako by mě to úplně roztrhlo. To už jsem vlastně říkal předtím. Ok, jdem. No, geometrická jeskyně. No, gramo. Co nejlepší. No. Kdyby v něm někdo nemusel stát. Jo, pokračuje. To, že už si říkám, že časem už tohoto skoro musí skončit. Jo, hleme se. Pokračuje to pořád ještě. Tak se tam ještě můžeme asi vydat. Jsem se podíval na čas, vypadá to, že
čas ještě máme. Podíváme se. To, co je Enlightenment? To je co za věc? Jo, to jsou ty. Z toho kartelu. Třeba mě zajímalo, že tady je, tady, když se tam z toho zaškrtnout Edward, mám pocit, že to nějak teď odstranili. S těma to určitě udělat nemůžu. Teď znamená, že tady je klasika, jsou tady pandareni, no. Ale tak to dává smysl, že to je prostě jako ze starého světa. Respektive spíš ne ze starého světa, protože Česka, takhle jsme tam jsou taky reputace, ale to, že to je prostě aliance a hodná, tak ten důvod. I have not encountered this sort of phenomenon before. Co se stalo? It must have a deeper meaning. Určitě. Moawalker, do you see? You read the patterns. Wait, the fractal. What is happening to Pokopo? Co se myslel s Pocopocem? Nevím. Je mu se nějak úplně to nerozložil. Ty zapaní. He's reacting to the oracle. Teď ho stvořil, že? I don't understand the nature of this connection. Hudba, náru. Fraktály, ok, konečně fraktály. Konečně se dozvím něco o těch fraktálech. Já jenom vím, že tohle to určitě fraktál není. To je zase ten 12. stěn, či co to je. Tohle to není fraktál. Efekt, no mám okolo obrazovky efekt. Ok, to už je trošku moc, koukám. Zvládno. To je nějaká ta sedmá energie nebo něco. Nuclear vessel. No, teď budu rozumět všem jazykům. Kdybych neměl celý kříž přes obrazovku, tak by to bylo hezčí, no. No, mám pláž dokonce. No, ale to se mi líbí, že to použiju, že tam jsou prostě jazyky všech těch entit z různých těch sil vesmíru. Už to umím mluvit. Dobrý. Tohle to si necháme na příští epizodu, protože to vypadá, že tady zase něco dalšího rozjíždí. Lepší to teď ukončit. Takže děkuji za pozornost a příště nashledanou.